Zdar, nazdar, kapitáni. Dneska se spolu podíváme na recenzi italské prémiové letadlové lodi Aquila. Je to samozřejmě prémiová loď 8. týru, přidaná někdy v minulém roce. A já jsem si tuhle tu loď nechával tak nějak nakonec, dával jsem jí dlouhou chvíli, protože upřímně řečeno není to nic moc, ale vezmeme to postupně. Mám takový tušení, že Wargaming úplně italský lodě nemusí. Každopádně, začneme pancířem jako vždycky a tady je první trošičku problém. 25 mm paluba, takže neodingáte vůbec nic a komplet celá loď, nebo ten zbytek té lodě je z 19 mm, což by zase mezi osmičkovými letadlovkama nebylo možná tak hrozný, ale i vlastně střecha citadely je ze stejných 19 mm, což už trošičku problém je, až vlastně tady tahleta část jenom na té přídi je 80 mm, ale ta citadela je samozřejmě potom obří a jak je vidět, nemá žádný pancíř. Takže i granáty ze zdálky, pokud vás snajpne nějaká bitevka, pokud jste spotnutý třeba od letadel, je to trošičku problém. Když si srovnáme třeba s takovou Kagou a těch 19 mm je tak nějak všude, paluba pouze 21, což už nehraje zase takovou roli, ale je tady ten velký kus té lodi, nebo těch hangárů a potom samotná ta citadela má aspoň nějaký pancéřování. Minimálně ta střecha je alespoň o něco silnější. Pody výdrže 50 100, což je, dá se říct, koresponduje s ostatníma osmičkovými prémiovými letadlovkama, ale protitorpedová obšívka je chabých 13%, říkáte si, proč to vůbec hraje nějakou roli. Samozřejmě nemluvím tady o torpedech z torpedoborců, ale pokud si na vás vyšlápne třeba taková Kaga, tak s touhletou mizernou protitorpedovou obšívkou dlouho nevydrží. Když se podíváme na ostatní prémiové letadlovky 8. týru, 28 na Indomitable, 28 na Hornetu, Kaga 22, Saipan je teda na tom ještě hůř, protože to je snad nějaká představěná obchodní loď, takže tam toho pancíře je ještě míň, ale u všech těch ostatních prémiových letadlovek jsou ty hodnoty mnohem vyšší. Saipan je taky jedna z nejlepších letadlovek, která jde zabít jinou letadlovkou. Tak, letadla si necháme za chviličku. Sekundárky potom v podstatě neexistují, 8 135 mm děl. I když se k vám dostane dedečko, tak tyhle sekundárky to moc nenadělají. Samozřejmě je to zase pořád lepší než Saipan, který nemá sekundárky žádný, ale oproti ostatním osmičkovým letadlovkám je to trošku průser. Protiponorkový nálet je potom standardní 7 kilometrový. Proč jsem měl za to, že ostatní... Aha, to jsou asi až na 10 letadlovky, mají na 10 kilometrů osmičkový, schodně na 7. Protiletadlová obrana, tam je další trošičku průser. Jak známo, italský lodě ve hře mají naprosto šílený AAčka, respektive s velmi krátkým dosahem, navíc Aquila nemá vůbec žádný flaky. A veškerá vaše obrana, nebo ta hlavní část vaší obrany je na 2 km, což je naprosto k ničemu. Ta prostřední aura na 3,7 km potom nikoho nezastaví, takže jediná vaše obrana proti nepřátelské letadlovce je potom stíhačka, která taky má trošičku zpoždění. Takže zase to nahrává tomu, že pokud budete chtít Aquilu snipenout, nebude to vůbec žádný problém. Manévrovatelnost potom celkem slušná maximálka, nebo respektive řekněme standardní tady v těchto těch týrech 32,3 na čkálovi, to bude asi s vlajkou, bez vlajky, dobře, čkálov je rychlejší, ale Indomitable 30,5, Kaga je myslím pomalejší trošku 28 a Saipan je potom na 33, takže řekněme v oblasti ostatních osmičkových letadlovek. Poloměr otáčení potom letadlovku poměrně slušný. Stejně tak, kormidlo, concealment, potom není žádný zázrak, 13,4 km je z těch osmičkových letadlovek na tom horším části spektra. Když si tady hodíme Yamamoto do Kagi, 11 km bez camo modulu. Takže ten trup
což u, přiznávám, u letadlovky je trošku podružná věc, je prostě odpad, nemáte sekundárky, nemáte AAčka, nemáte pancíř, nemáte extra dobrou kamufláž a nemáte ani pancířovanou palubu, jako třeba Indomitable, to jsem zapomněl ukázat, jestli si dobře pamatuju, to tam má nějakých 76 mm, takže třeba bitevky na dálku budou dingat, nebo v podstatě cokoliv na dálku bude dingat, bude se to odrážet od té paluby. Aquila prostě v tomhletom nemá vůbec nic. Říkáte si, ale trup není důležitý u letadlovky, důležitější jsou letadla. To je samozřejmě pravda a na ty se podíváme. Tak nejenže teda ty letadla mají nejnižší HPčka z osmičkových letadlovek snad. Dřív myslím tenhle trumf držela Kaga, která má poměrně letadla z papíru 1500, 1900, 1700. Čkálov na tom taky nebude nějak extra dobře, 1470, 1413, ale musíme brát v úvahu, že na Čkálovi útočíte pouze jednou letkou a každý útok vlastně obnovujete znova tím, že povoláváte novou letku, zatímco Aquila má, že jo, ty postupní útoky jako ostatní letadlovky, plus Čkálov má ten boost na začátku, když ty letadla povoláte, takže ty letadla jsou poměrně rychlí a navíc může útočit z větší vzdálenosti. Hlavně co se týká skip bombardéru, takže často ani do AAček nějak extra nemusíte, zatímco s Aquilou u obou letek musíte k té lodi, na kterou útočíte, hodně nablízko. A to samozřejmě znamená velký ztráty letadel, protože se přibližujete i do té nejkratší aury ve valné většině případů, nebo přes loď musíte přeletět, abyste mohli útočit dál. Takže hodně štěstí s tímhle množstvím HPček na těch letadlech. Jediným pozitivem, co jsem našel, že letadla jsou poměrně rychlí. Je to na úrovni Graf Zeppelinu, který měl doteď nejrychlejší letadla 181 uzlů na torpédech, 181 uzlů na střemlavých bombardérech a Aquila je na tom podobně, o něco pomalejší. Dobrá je potom i obnova letadel. Je to jedno letadlo za 52 sekund u raket a jedno za 61 sekund u torpéd. No jenomže to je sice hezký, ale na palubě máte pouze 26 těch raketových letadel a 20 těch torpédových. Navíc máte pouze dvě letky, takže se vám obnovují pouze dvě. Když se podíváme na Čkálova, 85 sekund, 85 sekund, 85 sekund, jenomže ty letadla nebudete ztrácet zdaleka tak často, protože můžete dropovat z větší vzdálenosti, máte navíc tři letky, které se postupně obnovujou. Ale ještě teda k tomu 17 letadel bombardérů, 17 torpedových bombardérů a 17 skip bombardérů. Takže když to rychle spočteme, těch letadel je víc než na Aquile už v základu, takže ty letadla dojdou později. A když se podíváme na takovou Kagu, tak to je taková plovoucí plovoucí letiště, protože 36 letadel, 24 a 36, takže skoro dvakrát tolik, co má na palubě Aquila, jestli dobře počítám. Co to všechno znamená? Ty letadla vám prostě dojdou i ve hrách, kdy budete na svým týru, nebudete potkávat žádný brutální matchmakingy jako desítkový lodě a v desítkových hrách nebudete mít letadla po plácnu 8 minutách hry. A to i když si budete vybírat svoje cíle pečlivě, takže to je další dost velký problém. Jinak první skvadra, nebo první druh letadel jsou AP raketová letadla, takže vhodná záležitost na křižníky těch letadel nebo těch raket se vypouští hodně, protože je to 5 letadel po 12 raketách a ta dopadová oblast je poměrně nahuštěná, jenomže ty AP rakety mají několik problémů. Do DDček je to vlastně úplně zbytečný, do bitevek kromě superstruktury toho taky moc nenaděláte a chytnout nějaký křižník, tak aby se vám nekvrdlal, abyste ho třeba mohli vycitadelovat, je trošku problém. Navíc jsem přišel na to, že křižníky osmičkových a vejš týrů, pokud neberme v úvahu nějaký vysloveně lehký křižníky, papírový, velmi rádi tyhle ty rakety šetrují, takže té penetrace tam není evidentně nic moc.
A vaší hlavní výrobnou damage jsou potom ta torpedová letadla. Ty torpéda mají nejvyšší damage ze všech osmičkových leteckých torpéd, 7100. Problém ale potom je, že útočí pouze dvě letadla, každý schazuje jednu torpédu. Ty torpéda jsou extrémně pomalá, 34 uzlů, takže hodně štěstí trefit něco jiného než pomalou bitevku. Ten damage je fajn, ale ty torpédové letadla vám stejně brzo dojdou, takže blbý. A ještě pozitivní teda je, že se skillem na kapitánovi je ten schoz velmi blízký na 407 metrů. A to zase znamená to, že se musíte přiblížit extrémně blízko k Ačkům té bitevky, kterou dropujete, a obecně teda hodně štěstí, aby vám letadla vydržely díl než 10 minut, což je skoro nemožný. Ani z jedné her, ze kterou jsem hrál, se mi nepovedlo nebejt deplainovaný, takže tak, abych musel čekat na další útok, než se mi prostě letadla dobijou. Což je samozřejmě extrémní problém. Nenapadá mě jediný důvod, proč tuhletu letadlovku hrát oproti čemukoliv jinému. Za mě asi momentálně snad nejhorší osmičková prémiová letadlovka, protože prostě bez letadel jste v té hře k ničemu. Ty damage nejsou nějak úžasný, protože ty torpéda sice mají pěknou alfu, ale nic jiného než bitevku s tím obecně moc asi netrefíte. Torpéda jsou extrémně pomalý a ty rakety jsou hodně citlivý na to, jak zamíříte a jak se vám vycuká ten váš cíl. Navíc teda tato loď nemá absolutně nic proti torpédoborcům, můžete je tak maximálně spotovat. A dalším problémem je, že samozřejmě to, že máte pouze jenom dvě letky, nese to sebou omezený počet spotovacích stíhaček, takže ani v tomhle tom ohledu žádná hitparáda. Co se týká vybavení, klasika Aircrews Mod 1, Aircraft Engines Mod 1, rychlejší torpéda, HPčka na torpédových bombardérech, protože jak jsem zmiňoval, je to vaše hlavní zdroj damage, a na posledním slotu samozřejmě rychlejší obnova letadel a prostor na palubě pro dvě extra. Jinak co se týká konzumablu, tady není nic speciálního, klasický hlídkovací stíhačky, klasický hýly na letadlech, nic extrémního, ale je tady ten problém, jak jsem zmiňoval. Máte pouze dvě letky, takže i omezenější počet těch stíhaček. Kapitán, tam je to celkem jednoduchý, všechno do torpéd, to znamená proximity fuse, torpedo bomber, swift flying fish na rychlejší torpéda a potom všechno do rychlosti a výdrž letadel, to znamená improved engines, air supremacy, repair specialist, aircraft armor, survivability expert a za dva poslední body patrol group leader, abyste trošku obešli to omezené množství stíhaček, který na těch letkách máte. Enhanced Aircraft Armor na ochranu proti flakům jsem vynechal, protože ty letadla jsou poměrně rychlý a pokud umíte manévrovat, tak je to zbytečný. A stejně tak nepotřebujete Side Stabilization, protože ty letadla doměřují celkem rychle, takže nic moc jiného se tady úplně vymyslet nedá. A za 3 body Enhanced Armor Piercing Ammunition je celkem zbytečná záležitost, 3% k těm AP raketám za 3 body je v podstatě dost nezatelná záležitost. Takže co se týká vybavení, kapitána, představení lodi, přímě, jak jsem zmiňoval, za mě to asi momentálně nejhorší osmičková prémiová letadlovka, a to z toho jednoduchého důvodu, že vám ty letadla prostě dojdou. Přitom to herním stylem je poměrně zajímavá záležitost, snažit se trefit ty AP rakety, je jich hodně. Ty torpéda jsou taky celkem zajímavý s tím vysokým damagem, s tím, že jsou teda jenom dvě blízko vedle sebe na schozu, takže musíte být přesní, trošku to připomíná japonské letadlovky, které taky schozují dvě silní torpéda vedle sebe. Problémem jsou potom ty letadla, kterých máte málo na palubě, mají málo HPček, obnovují se relativně rychle, ale prostě ty ostatní problémy. Plus teda to, že musíte schazovat vždycky velmi blízko na nepřátelskou lodi, znamenají, že ta loď je prostě a jednoduše extrémně slabá. Nedej bože, když potkáte desítkovou hru, tak jste během 5 minut bez letadel a můžete se začít akorát tak šťourat nose. Takže to bylo představení a my se podíváme na nějaký replay. Takže dámy a pánové, dostáváme se k replay. Hrajeme na mapě Haven v modu Domination, čistě
osmičkový matchmaking, takže já pro osmičkovou letadlovku řekněme takovej, nechci říct ideální, ale takovej ten střed, který budete dostávat, to znamená žádný extrémní AA lodě. Je tady Veneto a Magii, a co tam máme? Dvě nebrasky, teda Cherbourg a Sashio Ogněvoj, ale jak jsem zmiňoval, po dedečkách s touhletou lodí úplně nemůžete jít, protože stačí, když se vám to dedečko trošku namůžuje a moc mu toho neuděláte a vychytat někde dedečko na boka a ještě ho dobře strajknout je poměrně obtížná záležitost. Takže první útok tam byl na Tali na 34 trefených raket z těch 60 nebo kolik celá ta letka nese, ale bylo to bez Citadely. Protože jak jsem zmiňoval, osmičkový křižníky mi přišlo, že už ne ideálně tyhle ty rakety vede. Takže follow-up útok s torpédama. Mezitím jsem teda použil heal na těch torpedových letadlech, ale stejně jsem prostě o 4 přišel, jenom jsem proletěl, jako uznávám, trošku humlem lodí, ale jiný letadlovky by tohle celkem v pohodě přežily. Ty papírové letadla jsou prostě znát. Tomu Talinovi se podařilo dát další torpédo, trošku jsem ho vyhnal, aby dal pokoj našim DDčkám, trošku tam dělám prostor, aby naše DDčka mohly kepovat a primárně teda jdu po těch radarových křižníkách, protože mám takový dojem, že teď další útok bude na Baltimore, jestli si dobře pamatuju. Tak, podíváme se na další útok těma raketama, který, jak jsem zmiňoval, mi přišly poměrně těžký k nějakému jako zužitkování, protože stačí, když prostě cokoliv dává trošičku pozor, nebo nemáte úplně ideální úhel, jako třeba teď to uvidíte, navíc teda jenom jsem k tomu Baltimorovi přiletěl a už mám polovinu letadel dole a zase z nějakých kolika, se skoro 30 trefených raket, 7000 damage, což prostě na to, že ty letadla, že jich máte tak málo, na to, jak jsou papírový, tak prostě žádný zázrak. Ale všimněte si časomíry. Máme nějaký 4 minuty od začátku hry celý a teď u těch raketových letadel už jsem v podstatě skoro neměl celou tu letku. Teď se teda nějaký letadla vrátili, takže na počítač mám zatím letky plný, ale prostě potom, co se tady proletím jednou mezi pár DDčkama a obecně u lodí, který nějaký extra Ačka nemají, tak z ničeho nic je zase celá letka těch letadel prostě popadaná. No, každopádně ten útok na to DDčko se úplně nevydařil, to DDčko si toho včas všimlo, v pohodě se otočilo, ono 32 uzlů na těch torpédech je prostě na lovení DDček extrémně málo, navíc je to teda s tím skillem na Sansonety, v základu je to snad nějakých 28 uzlů na torpédech, což čemuž v podstatě ujedou i daleko pomalejší lodě než právě DDčka. Tady jsem chtěl útočit na Cherbourga, ale krásně tady vyjel Baltimore, takže to samozřejmě zužitkuju. O tom, abych útočil znova se zbytkem těch letadel, nemůže být ani řeč. 11 000 damage je OK, ale bylo to docela štěstí, že se mi podařilo trefit obě ty torpéda. A já jsem zase chtěl tady pomoct našim dedečkům a potom Baltimoreu jít znova, takže jsem vystartoval s těma raketama. Všimněte si, že už mám v rezervě pouze jedno letadlo, takže ještě mám plnou letku, ale to už nebude dlouho trvat. Ten Baltimore už tam byl naúhlovaný, nemá cenu, aby ho tam nějak oblítával, takže jsem zkusil tady vybrat nebrasku a teď si všimněte, jak rychle ty letadla popadají a to jsem teda naletěl do jednoho flaku, jestli dobře počítám. A i do těch nástaveb na nebrasce, které jsou obrovský, nevím zase z kolika, z 25 nebo 30 zásahů, ten damage prostě tam není. Navíc tyhle rakety samozřejmě nezapalujou a těch citadel
citadely jsem v podstatě spolehlivě sbíral z těch raketových letadel pouze na nižších týrech, na nějakých šestkách, sedmičkách, ale jakmile se dostanete na osmičku a vejš, tak ty citadely už jsou poměrně řídká záležitost. Takže útok další na nebrasku, tady jsem si říkal, že prostě schodím i ten zbytek toho náletu, samozřejmě, že mi to bude stát zase hromadu letadel, ale to Veneto se podaří dropnout. A v tenhle ten moment, po kolika, po 7 minutách hry, už nemám zásoby raketový letadla. Mi zbývá 5 v zásobě, torpedový letadla mám 4 a žádný v rezervě. Myslím si, že z tohoto útoku se vrátí asi 2 nebo 1, takže v poslední minutách hry v osmičkovém matchmakingu letadlovka bez letadel, což asi, jak sami uznáte, je poměrně smutný. Představte si, že musíte hrát v matchmakingu, kde jsou Smolensky a Petropavlovsky a Moskvy a obecně křižníky s Ačkama na 7 km. A asi si dokážete představit, že to nebude úplně nějaká extra zábava. A myslím si, že snad kromě toho prvního průletu, kdy jsem prostě těch letadel ztratil zbytečně moc, tady nešlo jako hrát nějak extrémně opatrněji a teď už vlastně po 8 minutách hry jsem doslova bez letadel. Ano, ten damage tam nějaký je, protože ty torpedy, jak jsem zmiňoval, mají velmi slušnou alfu. I z těch raket spolehlivě těch pár tisícovek z toho vždycky dostanete, ať už trefíte nástavby nebo cokoliv. Ale v momentě, kdy jste po 8 hodinách, po 8 minutách hry bez letadel, tak a v docela dobrým matchmakingu, tak je asi jasný, že buď musíte fakt hrát extra opatrně, vybírat si ty lodě čistě po jednom, což ale valnou jako většinu her není úplně možný, že jo, tak prostě není to zábava, není to letadlovka, kterou bych primárně chtěl hrát, přitom by stačilo celkem málo, buď rychlejší obnova, nebo větší zásoba těch letadel na palubě. Tak teď uvidíte, co se stane, když se těm AP raketám loď prostě jednoduše naúhloje. Útok do Baltimora a za 3000, protože prostě AP rakety nikdy nebudou tak dobrý jako klasický hedgeový, protože aspoň můžete zapalovat a stackovat damage floodingama a potom ohněma. A tady to prostě úplně nefunguje. No a 9. minuta hry a já už lítám s dym letadlama, protože prostě jednoduše letadla došly a i v momentě, kdy točím na věci jako Amagi a Veneto, tak ty letadla prostě padají neskutečně rychle a už tady není moc co ukazovat, protože hra teda mezi tím skončila. Představte si, že by ta hra trvala plných, nechci říkat ani 20 minut, ale 15, to už bych tady s jedním letadlem dělal vždycky jenom spotera a myslím si, že jsem nelítal do nějakých jako naprostých nesmyslů, nebo že to šlo nějak líp korigovat. A obecně teda ta zkušenost byla stejná i ze všech těch ostatních her, který jsem s Aquilou hrál. Takže nedokážu si moc vzpomenout na nějaký dobrý italský premiák. Všechny ty italské lodě bohužel v podání Wargamingu jsou takový slaboučký a snad kromě Romy, která teda objektivně není úplně taky nějak jako extrémně skvělá, nebo Marka Pola, což zase si přiznejme, není úplně nejlepší devítková bitevka, ale dá se to hrát, tak bohužel ani prémiová italská letadlovka nestojí za moc. Obloukem se vyhněte, pokud nejste vysloveně sběratel nebo fanda do italských lodí, zdravím Wolfe, tak tahle ta loď prostě za to jednoduše nestojí, ačkoliv si myslím, že herním stylem mohla být docela zajímavá, trošku jako řekněme na skill to trefování těch AP raket, těch dvou pomalých torpéd, ale prostě co je moc, to je moc. Tak, tady už se nic zajímavého nestane, Enemy Team přijde, myslím, jo, tu poslední loď a hra končí.